Vítejte u recenze setu s Johnny Thunderem. Název setu je Jungle Explorer ATV, ať už to znamená cokoliv. Já bych to pojmenoval Johnny Thunder Battle Pack. Číslo setu je 60424. Před sebou právě můžete vidět, co set obsahuje, ale pro ty, kteří to jen poslouchají, protože trpí slepotou, to popíšu. Je tady čtyřkolka, úžasná čtyřkolka figurka Johnnyho Tandra, nová, nová. A tady tenhle nádherný kus stavby z džungle a tady je panda červená. Bohužel jen jedna. Rozbalování a trhání krabice jsem si jako vždycky užil, to je jasný, ale vevnitř mi čekalo takový menší překvapení. Papírový sáčky uvítám vždycky, ale navíc tam byly zajímavé dílky, o kterých jsem netušil, že k tomuhle se tu patří. Možná ne, možná mi je tam přidali omylem každopádně. Ať to udělal jakýkoliv dobrodinec, tak mu děkuju a za odměnu mu pošlu. teče čas nosu. Velmi působivá stavba, není liš pravda. Máme tu dokonce čtyři kola, jelikož se to jmenuje čtyřkolka, ne dvojkolka, nebo jednokolka, nebože. Máme tady čelní světlo, úžasný, náhrazník, bože, nebo blat, blatník, nára, to je jedno, čelní sklo, tady tuhle blbost, aby když narazíte, abyste jakože asi nevypadli, v Vzádu máme uchyty, jako můžete tady dát vysílačku, fotoaparát, doufám, že od Canonu, a je tu mapa, ano, a kompas samozřejmě, ale kompas už byl představený v nějakých předešlých setech, když to tohle je exkluzivní, velmi exkluzivní, mám to vzor, noha, mám mapa, kde je sopka, kde je panda červená, co to je, to panda červená, nejspíš, nejspíš je to panda červená a, a my můžeme najít díky téhle mapě, já už jsem ji teda našel, děkuji, děkuji. Je tam sopka, která bohužel v se tu není, možná třeba udělat další vlnu setu, kde ta sopka bude, protože bych byl rád, tyhle sety se mi líbí, ano, jsou to velmi pěkné sety, má, má, mám rád, mám, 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 rád, mám rád tyhle sety. kus přírody, kus matky přírody přímo v mých rukou, je to tak. No, je tady asi jeskyně, do které se může schovat panda červená, můžete ji takhle vložit dovnitř a ona se může schovat. A máme tady kus skály, dvě kitky, trochu listí a kus stromu a tady nějaké uchyty, takže se to dá přichy, při, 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 přidělat k většímu setu, což je naprosto úžasné. Samozřejmě tuhle stavbu nikdy nebudu rozebírat, protože jako tohle se dá fakt využít třeba i do kulis, je to, je to úžasný. O oh, ano, panda červená, jedno ze zvířat, definitivně, je oranžová, což považuji za velkou chybu a velkou nepřesnost, protože jmenuje se Červená je. oh oh, oh. Jmenuje se Červená a je oranžová, pardon, tohle. Tohle vám neodpustím, fakt tohle. Jako nelíbí se mi to. Těch proužků má taky málo, nic moc. Je to sice double mold, ale neodpustím to. Fakt, ty nohy taky mohly být mold, nevím proč to je print, jako ty vole. No, jako je to pěkné zvířátko, ale jsem zklamaný. Jo, fakt, ta barva mě, barva mě přímo jako. Rozčiluje mě to fakt, tahle nepřesnost. Ale zároveň je to pěkné zvířátko, že můžete ho použít vlastně do Ninjaga, protože se dá říct, že to vlastně ani není jako skutečný zvíře, je to nějaký prostě tvor třeba z Pandory. Samozřejmě, když už ten set recenzuju, tak se recenzuju i ty chyby. A tohle je velká chyba, ale udělala mi radost, když nějaký, jako nějaký hovado, nějaký neznámý dobrodinec mi do setu přidal tygra. Ano, přesně tak, je to tygr. Není to ten tygr, který si myslíte, ale je to pořádný chlupáč. Je to pořádná šelma, když ho postavím tady vedle Honzy Hroma, tak v skutku vidíte, že je to velmi nebezpečný tvor. No možná, ne, prostě je velký. A to neznamená, že velký je nebezpečný, ale může to tak být. Může to tak v skutku být. Má pohyblivou hlavu. To je úžasný, protože může, může pít vodu, protože tygr rád pije vodu, aby přežil. Může koukat nahoru, jako když třeba vidí helikoptéru. A nebo se může postavit na zadní, nebo tak můžete vidět, že, že, padá takhle třeba ze skály, to je skvělý. A nebo se může postavit na zadní, jakože už se dostal k cirkusu, což je taky jako úžasný. Cirkusy nechvaluju, cirkusy jsou špatná věc, jo? na rovinu to uvedu, prostě nebudu, nebudu tady nic zastírat, cirkusy jsou špatná věc. A nepodporuju, nepodporuju týrání zvířat nikdy. Druhou chybou tohohle setu, nebo jednou z mnoha chyb, jako je například špatná barva pandy červený, nebo tady tygr, který to nemá co dělat, je zároveň tahle úžasná černá chlupa, ta masivní gorila žilnata, která má dvě ruce, jedna jako takhle a druhá je trošku jiná, ta je totiž takhle, je ohnutá, jakože a má prostě úžasná jako figurka, jak vidíte, má takhle mimozemský nohy krásně a ty ruce se dají oddělat, je to tak. A opět musím neznámému hovadu z Lego Fabriky poděkovat za to, že mi jsem dal díle, který tam nepatří, ale velmi, velmi mě potěšil, protože jako mi doma gorilu, to, to jako jasně, jasně udělá dostupně úplně každému, řekl bych, jako asi, asi, asi každému, no. no, možná někomu ne. Johnny Thunder osobně Stojí přímo tady, živý a zdravý. Jak vidíte, má klobouk, který vůbec nevypadá jako ten původní klobouk. Má hlavu, která taky vůbec nevypadá jako ta původní hlava, možná ty kotlety má torzo, který vypadá víc jako to původní torzo, než to prostřední torzo, který bylo jako mezi tímhle a tím původním. A má kalhoty, který vypadají taky víc jako ty původní, než ty prostřední. No ale, jak vidíte, má printy vzadu, je, je to, je, to, prostě jedna z figurek, není nic extra. To strniště mě teda mm, se moc nelíbí, ale když už se u toho, tak samozřejmě to musím porovnat s předešlými verzemi Johnnyho Tandra. Nalevo vidíte nového Johnnyho Tandra, napravo vidíte původního Johnnyho Tandra. Rozdíly jsou extrémní, jak je vidno. Košile se mi asi líbí víc na tom novém, ačkoliv tady, jak je rozeplá, působí víc dobrodružně. Tady, jak je zaplá, vypadá spíš jak nějaký skautík. Kalhoty bez printingu víceméně jako odpovídají, no, nic extra. Hlava se mi asi, tohle mi víc připadá jako Johnny Thunder, Tohle na druhou stranu spíš vypadá Tom Selleck, kdyby hrál Indiana Jonese, protože jak vidíte, prostě tohle je takový wow, Johnny Thunder a tohle je prostě uh -huh, scoutík, chci být jako Indiana Jones, ale nebudu. Takže bohužel tady, tady nový Johnny Thunder neobstál. A nyní se podíváme na tu prostřední, na ten mezičlánek mezi starým a novým Johnny Thunderem a to je Láslo mistr zvuk. Jak můžete vidět, košile je trochu tmavší a líbí se mi víc, nicméně tady je šátek a tohle vypadá spíš jak nějaký svetřík pod tím, což není, jako jasně je to šátek, rozumíme si, ale um, vypadá trošku jinak. Uh, jinak to lano vypadá taky líp, jo, že tam je vidět, že jsou dvakrát tam je dvakrát obtočený, je detailnější, tady má prostě čáru hnědou. Hlava se mi taky líbí víc, i když spíš vypadá jako ty hm, hm, ale i tak je to pěkná hlavička, určitě se hodí, na Lasla do Ninjaga. Klobůčík se mi líbí víc tento, minimálně barevně, tohle je, tohle je pěkný klobouk, ale je moc tmavý, řekl bych. A samozřejmě tenhle klobouk se na Johnny Tandra hodí nejlíp, ale Uh, když měl vybrat tak uh, tento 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 je je, le, je lepší víc je takový dobrodružný, že jo, samozřejmě. A jaké jaké možnosti jako jaké nemožnosti nevšimnout, pane Bože, to je, to je, to je, to je, to, je, to je slov. Jaké nemožnosti nevšimnout, tak uh, prostřední mezičlánek je opravdu mezičlánek. Jak vidíte, má černé i tmavě hnědé kalhoty. jo oh, můj bože, Proč můj spisovně do prdele? Samozřejmě nějaký hnídopich se může ozvat a říct uh, Tak, uh, tak, uh, tak to udělej sám, když jsi tak chytrý. Uh. A já to taky můžu udělat sám, když jsem tak chytrý, viď? To znamená, zkombinu ty dílky, abych vytvořil nejlepšího Johnnyho Tandra, jestli je to možný vůbec, což, což vůbec není těžký, stačí udělat tohle. Tohle. A tohle. A tohle je nejlepší Johnny Thunder! na světě. Jedna z věcí, která mě tak trošku i potěšila, je, že vzali původní design ze CMF a dali mu jenom středniště, takže se, a to se nedotýká vousu, takže se dá normálně zgumovat a můžu mít náhradní hlavu pro Lásla, mistra zvuku. I přes všechny moje výhrady se mi figurka líbí, samozřejmě nemůže být tak dobrá jako třeba Bruce Wild, ale zkrátka to už je uděl Johnny Tandra. On není Bruce Wilde, je to jenom Johnny Thunder. Ano, je to tak. Krabice má tuhle stěnu, tudle, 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 tuhle a tudle. Výborně. Přesně tak, přesně tak. Definitivně jeden z návodů. Má tady odpornou přední část, pak tuhle zadní část. Máme tady stránky, v návodu stránky jsou, ano. Tady je Johnny Thunder. Thunder. A to je tady přesně, jako, jako návod, že jo? To asi tak. Thunder. Pár slov na závěr. Já já nemám slov, protože tenhle set mi velmi udělal radost, jak vidíte, máme tady figurku Johnnyho Tandra. Vle čtyřkolku, kus džungle, pandu červenou, jak jsem řekl, prostě bohužel jednu, když je to battle pack, očekával bych minimálně šest pand červených, ale nevadí. No ale co tomuhle setu nasazuje, korunuje, fakt, že mi tady nějaký... nějaký magor prostě dal chlupatou. Oh, ne! Masivní gorilu a chlupatýho tygra pořádně, takže to mi dělá velkou radost, jsem velmi šťastný člověk. Tento set samozřejmě si zaslouží mé nejvyšší uznání, protože za přijatelnou cenu dostanete figurku, zvíře, vole, co je to, přírodu a auto, dobyt, vole, dopravní prostředek a samozřejmě... Možná vám tam taky někdo dá tygra, gorilu, kdo ví, jako to samozřejmě je možný, ne, je to plpost, ty vole. Set teda můžu doporučit všem, kdo mají rádi Johnnyho Tandra, všem, kdo nemají rádi Johnnyho Tandra, všem, kdo má rád zvířata, kdo nemá rád zvířata a kdo má rád dopravní prostředky, kdo má rád přírodu nebo, já nevím, třeba jeskyně, kdo má rád klobouky, šátky, kníry, chlupatý zvířata, to jsem říkal, říkal jsem zvířata, tak ještě chlupatý zvířata, kdo má rád masivní gorily, čelní světla, čelní skla, kdo má rád kola, protože tady jsou čtyři kola dokonce. Prostě kdokoliv z vás má rád cokoliv tenhle set se vám bude líbit. Nebo kdo má rád prostě Lego City, protože z nějakých důvodu tohle je Lego City a ne Lego Johnny Thunder. No a někdo se možná bude zajímat nebo ptát bude někdy nějaký Johnny Thunder Brick film? No tak odpověď na tuhle otázku je samozřejmě je to sice battle pack, takže malý set a popravdě je to jak zvířecí battle pack, protože tam mám víc zvířat, ale oficiálně tam je jenom ta panda červená, vole, oranžová. Ale aby to byl správný battle pack, tak bych potřeboval tam aspoň další čtyři nebo pět těchto zvířátek a možná toho Johnny Tandra víckrát. A pokud ne, tak určitě třeba tady pana je tady mám bohužel jenom část ale pana Killeru bych tam bral, nebo Barona, aby tam bylo víc figurek, víc zvířat, aby to fakt působilo jako pořádný battle pack, protože tohle je sice superset, ale objektivně to je fakt dost slabý. Teď znáte můj názor, ale samozřejmě každý může mít svůj názor. Takže pokud máte svůj názor, můžete ho napsat do komentářů, já ho milé rád smažu a... Nyní přijde taková výplňová a úplně zbytečná část, kde se dozvíte názory dalších lidí. Set s číslem 6.0424, no čtyřkoka čtyř, čtyř, úžasného Johnnyho Tandra, obsahuje 92 kostek, což je za dobrých dvě stovky Dvěstovky, Dvě stovky, hele dobrý. Um, set obsahuje dvě malé stavby: Johnnyho Tandra, Pandu, fotoaparát, mapu a kompas. A vysílačku. Ehm, figurka Johnnyho Tandra je z Brusu Bohužel klobou, která má takovýhle divný. Kdyby samozřejmě klasický Johnny Tandra z 90. let, což tam se má být remake, tak by to bylo rozhodně lepší. Obličej e, je téměř identický jako ten ze CMFK z 19. série, Akorát má streniště, což vypadá ještě víc cool. Bohužel nohy bez potisku, ale je to City, Nemůžem si stěžovat. Panda, uh, taky super vypadající. Uh, samozřejmě, kdyby tam byly dvě pandy, tak to bude lepší. Uh, co k tomu se tu chybí? Uh, uh, Baron von Baron. Kde je Baron von Baron? Chceme Baron von Baron remake. Řekněme to pěkně rád za sebou. Um, Bugina. Taky úžasná, uh, za, těch, za ty dvě stovky si myslím, že jako více stěžovat nemů,že jako že stěžovat si nemůžeme. Uh, je, to, je to dobré, uh, děti si s tím asi pohrajou, hádám asi, nevím. A menší stavba taky neškodí listů, samozřejmě není nikdy dost. Vzhledem k tomu, že mi není 90 let, tak jsem nečekal, že budu mít někdy set s Honzou Hromem, ale je to tak máme tady Honzu Hroma, máme tady auto a máme tady pandu červenou. A musím říct, že tohle je skutečně pík lega. Dokud jsem neměl tady tenhle ten set a hlavně figurku Johnnyho Tandra, tak jsem si vlastně nikdy nevšímal těch vad, které já mám. A když jsem se jako zadíval na tu figurku toho Johnnyho Tandra, tak jsem si všiml, že vlastně Johnny má mnohem lepší klobouk než já že Johnny má mnohem lepší obličej než já. A hlavně, že Johnny má mnohem lepší knír než já. A teď jsem si říkal, co můžu udělat proto, abych byl tak perfektní, jako je Johnny Thunder. Každý den jsem viděl před sebou ten jeho perfektní obličej, ten jeho perfektní úšklebek, a hlavně ten jeho perfektní knír. No a vlastně, Johnny Thunder mě donutil se nad sebou zamyslet. A konečně vidím všechny ty vady, které já na sobě mám. A obecně by se dalo říci, že díky Johnnymu Tandrovi jsem teďka mnohem lepší muž, než jsem předtím byl. A tohle z vás udělá Johnny Tandr, pokud právě ho budete mít. Pokud budete mít figurku Johnnyho Tandra, budete obecně mnohem lepšími muži. A to platí i pro vás, ženy. Budete mnohem lepšími muži. A to chcete. Prosím, kupte si figurku Johnnyho Tandra nebo tento set. Jak jsem říkal, totálně zbytečný, totálně nepřínosný. No a mějte si špatně a možná někdy udělám nějakou další recenzi. Rec, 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 recenzi. Vole! To se časem uvidí. Zatím teda jsem to říkal už, mějte se vole, Ježíš Maria. Tak zase někdy zneužívejte života a s Bohem Biskety. Perfektní. Propaganda hotová.